Ahoj, zdraví vás, guru z Venture Brothers u posledního dílu z tohoto turnaje, kde odehrajeme finále za nejvíc top tým, jaký jsem kdy mohl se skládat, protože je tam, jak víte, Francesco Totti ve formě. A Francesco Totti ve formě je prostě beast, který nám vyhraje celý tento turnaj. Takže pojďme na to finále. AS Řím, vole, AS Řím, to je AS Řím, hoši. AS Řím, celé nám to vyhraje. Tento dres zajistí takové štěstí a takovou nadvládu na soupeře, že to jste v životě neviděli, to vám můžu slíbit. Tak, co má Hošek, co má? 78 rating MLS Mix, ty vole, co to je? Ty vole, Defoe, Arun, Oaf, Dempsey, Bradley, Kaka. Má docela jako ratingově slabší tým, abych řekl pravdu. Uvidím, jak mu bude hrát ještě. Výborně, Gervinho. Výborně, Gervinho, pojďme, Gervinho, pojď, Gervinho, pojď. Klička do středu, zdar, vyšla, bum. Jak, proč ho neodstavil? Výborně, nedal. Ale vemte mu ten balón. Omoko, vemte mu balón, tyjo. Ne, tak toto byla chyba jak prase. Teď to nějak ubránit. Ne, vole, ty moji obránci přesto přesprintovávají jak nic, naštěstí to minul. Tyjo, on úplně průvan dělá v té mojí obraně. Tak toto byla chyba jak prase. Martin si tady může sprintovat úplně jak chce, ale jde do boku jak největší noob. Tyčka, oh my god, výborně. Tak teď se měl štěstí. Ne, výborně Handanovič. Handanovič fantasticky. Oh, tyčka, tyjo, tak teď se měl brutální štěstí. Já jsem úplně marný, já jsem úplně totálně marný v té obraně, on si se mnou dělá úplně co chce a teď už toho využil. Vůbec nevím, jak to týpka mám bránit, protože on hraje tak brutálně dobře, že s takovým borcem jsem se ještě s ním nesetkal. Protože on nemá žádné haluze, on prostě, ta kombinace je u něho tak jednoduchá a krásná, co on tady proti ně předvádí, a ne, že po haluzi po nějakých obdrazech. Jak? No, ještě, že tak, že ten offside omogl. Absolutně nechápu, jak tam mohl být tak volný ten hráč. Musíme to nějak oživit, takže i Turbere do hry. Ten týpek teď dost možná nehraje, ale mně je to úplně jedno. I mně to totálně úplně jedno. Tak, Totti. Francesco, Totti 1-1, výborně. Francesco, Totti. El Capitano nám dal góla, výborně, 1-1, nádhera, tož to je úplná paráda, chudák, on, je to jeho mínus, že přestal hrát, já hraju finále turnaje a já ho chci vyhrát za každou cenu a mně úplně jedno, že nehraje, omlouvám se, mi to úplně jedno, já ten turnaj prostě chci vyhrát, chci to udělat pro tento dres, pro Francesca Tottiho. Tak, týpek už hraje. Takže snad nám to vydrží tento stav a nedostaneme dalšího góla. Tak, Francesco, Juan Manuel Iturbe, výborně Juané, pojď Juan Manuel Iturbe, pojď. Výborně, zdar, výborně, Iturbe a Totti, bum, Francesco, Totti, 2-1, výborně, Francesco, Juan Manuel Iturbe plus Francesco, viděli jste to, viděli jste Iturbeho, on si s ním udělal úplně dobrý den, Francesco, přesně tady toto, co mám teď na zádech, to teď právě dalo gól, pěkné, výborně, nádhera, 2-1, v 88. minuta nebo kolikátá. Francesco a Juan Manuel Iturbe, tak se pozná Řím, tak se pozná tento klub. Tak Iturbe, pojď, Juan Manuel Iturbe! Víš, já jsem takový kreten. Já jsem fakt kreten. No tak toto mě možná bude mrzet. Výborně, konec zápasu, vyhrali jsme 2-1 nad tímto typkem. Nádhera, jsem strašně moc rád. Díky Francesco a Juanu Manuel Iturbovi. Vyhrali jsme pohár. Nádhera. Já doufám, že se vám toto video líbilo, dejte like, odběrte taky like na našu facebookovou stránku, která je dole v popisku videa. A tím, že lajkujete video, mě dáváte najevo, že se vám líbí moje tvorba, za což moc děkuju. A vyhráli jsme, my jsme vyhráli, Francesco Totti a AS Řím. Ahoj, zdraví vás guru.